No, tak se tam dělá náhor, se dívám. Máš dva koně, tak bys to zkusil. Je to vyprojde. Přeskočí to musel. Počkej, ti mám nějakou akci. Vidíme to úroveň, vidíme to úroveň. Ano. Vidíme to preskrtit. Vidíme to preskrtit. Okej, jdeme. Počkej, ti nasadím. Počkej, čekám. Dobré nadáš, nasadím. A musíš se rozjet. No dobré, jdeme, jdeme. Môžeme, to je jedno, aj keby sme spadli, to bude ešte lepšie, keď spadneme. Rýchle, proti je tam. Rýchlo, rýchlo. Ideme tam, ideme tam. Jedem. Jedem. Čo? Oh, oni sú pred nami! Uteč! Opustite vás! Skočte dole! Vytrečovský vagóni! Akuácia! Řidič vyřazen! Vypadni jazery! Kry sa za toho koňa! Zachránil som nás, vidíte? Bože! Toto ide na YouTube. Ako vystrihnuté. Kde ti potom umotali veš, jak se volají, chci si to pozrieť, že ty od nič čo tam nevedem. No to sa pošlo, to sa pošlo. Ty vole, křípy sa vedem, čo je. Učekaj. Tak môžete, myslím, že penetrovať je ten vozík, čo tam oni majú. Lepšie, my ako pikemeni sme na to nevedz utekáme. Halfis, my ich podržíme. No ja som mŕtvej. Kartex, my ich podržíme. To bude jak ten most. On je tiež mŕtvý, myslím, že... Kartex ja mám na buci. Kartex tam bia. Aha, tak ten je polomŕtvý. Teď, to bolo jasné, že ťa si nejme ako bežiš. Ale držíme to, držíme. Most je pořád náš. Neprejď. Musíme to obrániť ako Karlo, most. Ja mu tak povierali husická vojna. Kde si ty v plnej plátovej zbroji, ty ryti? Ho! Dovidenia. Ja som to myslel. Vidíme? Či, či, či. On to je vypurtý misfire, že? Neviem. Lebo nikomu to misfire bol zatiaľ. To je gej. Mali niekam zapnuté. Jedno, že to robí ako špinami zbyty tento event. Nimaj, vypadni to, ako je môj kultek. Nie. Idú, púšim sa zvôsob. Už ho počujú, počujú. To je Anzurka. Mike mení do prvej linie poďme. No čo si, ja utekám. Tak to tam trefne. Oooo. Do pič. Tam tak či buď. Dele, poďte si takto. Dneska, ja tak takže na účasti dneska mňa. No, ty už to idú. Okej. To môžete vy. Čo? No, môžem mňa. No. Zlova tam je nejaký pičus. A to bude docela dobré, tak chcem dať. Chcem dať, ty vole. Oho, co? Oho. Dovidenia. Rest? Prečo mám taký pocit, že si mi taký vyžera Jochen? No. Prvým sa to vypol. Čiže aj ja idem do vynenia. Teďko to ona môže všetkovať. Oni musí přes ten vozík... Dober tú stromnú zbraň, čo tam stojí? Čo tam stojí? Čo tam stojí? Dober stromnú zbraň. Nie. Zbraň zbraň, ja si vypolá. Ja tam nepôjdu to. Ty vám čo bude všetko? Prilaj, však sú tam za... Ne, poskupujú. Ja som ti na tom moste. Tak stratíme most. Tak ne, už je na lode. Pozor, pozor, už tam. Ja ob... Cover defense. Pozor! Je u toho stop. Dobre, už je tvoj. Komu diskom bol zúlej. Pane, dovolí, bacha. Kamo. Rozbil, rozbil. Ale aj blok. Poď, idem ho zničiť. Idem ho zjesť. A ide. Pomôžte mi. Zožer ho, zožer ho. Už mám dva hit. No, už idú, ďalšia várka. Ďalšia várka ide ten zústaný. Ďalšie meso. Dejte pichy před sebe. To bude chutný gulá. Ja som niekde zahodil bardy. Spike to the front, archer bahaj. Víc a víc. Na budu celý tým prostý bridge, hej.
Oni to musí přebrodit někde. Udržet, přestaň, že se nedostane. Ale dal jsem svoji bardichu, ono se mě tady někde zabudlo. No tak budu asi aj s tou bardichou teraz budu. No, to byl rodinný klenot. Taková sekerka na štípání. Ty zabíjali lidi, že mají nádej. Tohle barbíku by si si poraněn posekal. To držíme to chyba. Já bych ti urobil 5 sekol a už nemáš ani, už nemáš tu čepel na tu drevu. Wow, takové. Vážně jsem to dal s okním. Vážně. Tak se dílo prodalo. Je to tam úplně. Pojďme na 3, půjdeme čár. Raz, dva, tři, pojď. Jdeme. Dropni tu mušketu, aby si byl rychlejší. Dropni tu mušketu. No, on dropl všechno, ale no. Oni nás postřílili, je skutečně radíčko. Teďka. Ne, oni nabíjí. Pojď, pojď. No, nic, nic, pojď, pojď, pojď. Teď jsi tam most. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď. Tak to asi nepřeleze. No. Pojď, pojď, pojď. Tak, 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 nice. Pojď. Jsi most. Ještě jeden tam je. To rozbiješ. OK. Pěkně. No. Tak. Ale jak se dělá, že to prostě nebo. Naskoč do vozu, naskoč do vozu. Kdo z nás ještě žije? Dáme, pojďme. Padl jsem. Jsi to vlajka. Ne. No to je tak dobrý, to bylo tak ty vole. Ale oni tam dva a bolí to prostě. Takhle tím takhle by byli dotyli měli taktizovat, vole. Kdyby to mě přibrodili, napojit nás vole ze dvou stran, tak by nás dali, vole. Ne, inteligence, vole, level IQ, takže.